V tomto díle navštívíme kemping Rovíz. Uvidíte neuvěřitelnou cestu na opuštěnou pláž Galataky. Přespíme na divoko na pláži Kiosky, kousek za městem Limny, kde pak večer zažijeme romantickou atmosféru řecké vesničky. Tak vás opět zdraví Černoši z našeho putování po ostrově Evia. V minulém díle jsme vám ukázali krásné vinařství na severu ostrova. Navštívili jsme horké termální prameny na břehu moře v městečku Loutra a Idipsou. No a toto jsou ty termální lázně. Tady se nahřejete a pak dál jdete takhle do moře se schladit. Dneska teplota moře je někdy kolem 22 stupňů. A pokud jste tento díl neviděli, tak se určitě podívejte. Z městečka Loutra a Idipsou, kde jste mohli vidět i termální lázně, jsme se vydali do kempingu Rovíz. A kousek za městem nás čekalo nemilé překvapení. Silnice tady byla uzavřená. Ani navigace toto uzavření silnice neznala. A tak nám nezbylo nic jiného, než se otočit a hledat ideální trasu, jak toto místo objet. Na ostrově zrovna moc takových silnic není. A tak tato objížďka byla něco kolem 60 kilometrů. Přitom do kempu nám zbývaly 4 kilometry. A navíc cesta vnitrozemím byla horami s velkým převýšením a serpentínami. V červnu roku 2022 byl v této střední části ostrova Evia rozsáhlý lesní požár, a tak jsme si toto místo mohli zároveň i prohlédnout. Ale je až neuvěřitelný, ale přitom strašně krásný, že se tato krajina za 2 roky zazelenala. Akorát jsme přijeli před kemp Rovíz. Zaparkovali jsme auto na hlavní silnici a jdeme se do kempu podívat. Hned na recepci najdeme informaci, že kemp je otevřen od 1. června do 39. tohoto roku. Dnes je 24.5. roku 2024. Recepce prázdná a nikde ani živáčka. Brána otevřená. Jdeme se podívat dál a jdeme si prohlédnout teda zázemí kempu. A třeba tady cestou na někoho narazíme. Prohlížíme si parcely v první řadě přímo u moře. Parcely tady jsou vhodné spíše pro stany nebo případně pro karavany. A možná nízké dodávky. Naše auto, který má výšku 2,60, by sem těžko pod tyto větve zajelo. Ale pár parcel, kam bychom se vešli, by se tady asi našlo. Tak tady, to už jdeme na hlavní pláž. Přístupů na pláž jich je víc. Prochází se malými uličky mezi parcely. Na recepci ještě dále bylo uvedeno: opustit kemp musíte do 11 hodin. Auto máte zaparkovat před kempem a poté máte právo zůstat v kempu.
Můžete se zde vykoupat, osprchovat a odpoledne nebo podvečer odjet odpočatý. Ještě si prohlédneme sociální zázemí kempu. To spíš prostane. To tady asi není, to asi jinde. Právě jsme si prohlédli kemp Rovíz. Stojíme před kempem a hodnotíme situaci. Za celou dobu, co jsme procházeli v kempu, jsme nikoho nepotkali. Možná je to tím, že jsme tady v nevhodnou dobu. Podle informací na recepci ale bude kemp otevřen až od 1.6. a má být otevřen do 39., což je aktuálně za 7 dní. Tak teď tento kemp bohužel nevyužijeme, ale vy, kdybyste byli na Evii, tak tady můžete kempovat. Tak aspoň víme, jak tento kemp vypadá a můžeme se sem kdykoliv vrátit. Další kemp v této střední části ostrova již není. Nejbližší město je Limny, tam akorát směřujeme. A pokud přijedete ze severní části ostrova od města Rovíz, přijedete na tuto křižovatku. Dobře si tady zvažte svým obytným autem, kam pojedete dál. Limny je městečko úzkých uliček a pokud byste na této křižovatce jeli rovně, jedete přímo do centra města. A my vám teď tuto cestu přes střed města ukážeme. Pojďte se podívat. Limny je bezesporu nejmalebnější vesnicí severní UE a láká návštěvníky právě svými úzkými uličkami, tradičními domy a romantickou pobřežní částí tohoto města, která je plná kaváren a restaurací. Když jsme tudy projížděli asi v době siesty, ihned jsme si říkali, že bychom toto městečko chtěli zažít, jak si žije večerním životem. A tak nás láká užít si romantického večera v tomto malebném přístavním městečku. Tuto myšlenku zatím necháváme na později. A protože Limny je nejjižnější vesnicí na této straně severní části ostrova, tak se sem ještě určitě vrátíme. Teď pokračujeme dál po slepé silnici na opuštěnou pláž Galataky. Jedná se o úzkou silničku podél moře, která vede jen ke klášteru Agios Nikolaos Galatakis. Přímo pod tímto klášterem by se měla nacházet opuštěná pláž Galataky. Našli jsme si ji na satelitních snímcích a trochu málo informací podle starých recenzí. Tady jedete na konec světa, dál už nic nevede a to nás hodně lákalo, že na této pláži budeme úplně sami. A pravděpodobně byste tady mohli být sami i v jakémkoliv ročním období a nikdo by vás nehledal. Silnice podél moře byla docela v dobrém stavu, ale jakmile se začala zvedat dál do výšky od moře, byla v horším stavu. Byla rozpraskaná, chyběly části asfaltu a krajnice byly utržené.
V některých místech bylo vidět, že se silnice i sesouvá. A ve vnitřních poloměr zatáčkách směrem do hor pravděpodobně voda způsobila vymletí krajnic. Museli jsme si nadjíždět tak, aby se to s náma neutrhlo. Přeci jen jsme byli naloženi. Právě přijíždíme na rozcestí. Asfaltová silnice dál vede ke klášteru. Cesta na pláž Galataky pokračuje dál po této cestě podél moře. Moc se mi to nezdá, jdu to prozkoumat. Krajnice cesty utržená, asi podonletá mořem. Rozmýšlím se, co dál. Vůbec nemám odvahu tak těžkým autem tam jet. Vědu ještě na cestu, abych nepřekážel. A jdeme se podívat dál na pláž, jestli to stojí za to tam vůbec jet. Bohužel pláž jsme už nenatočili. Pláž byla pro nás velkým zklamáním a tak to riziko po této cestě dál tam jet nestálo vůbec za to. A protože cesta ke klášteru měla prudké stoupání, klášter leží ve výšce 110 metrů nad mořem. Na mapě tato cesta byla označena ještě jako šotolinová a vůbec jsme neměli jistotu, jestli se tam otočíme, tak jsme zvolili variantu couvání. Věděli jsme, že kousek dál po této cestě podél moře je silnice širší a tam v těch místech jsme se mohli otočit. Jenom jsme si nepamatovali přesně, že to místo je dostatečně tak široké, aby jsme se tam pohodlně otočili. A tak jsme to cestou i párkrát zkoušeli, nebo zastavili vždy se podívat, jestli tady ta plocha je dostatečně široká. A najednou úleva a radost. Povedlo se. Osamocenou pláž jsme zatím nechali osamocenou. A najednou jsme změnili plán. Okamžitě jsme si říkali, že zastavíme někde poblíž městečka Lindy a chceme večer strávit v tomto městečku. Dnes parkujeme kousíček od městečka Lumny. Jsme na pláži tohoto městečka a teď se chystáme jít večer na večeři. Takže právě odcházíme od auta, parkujeme tady vlastně na pláži, kousíček za městečkem. Chtěli jsme využít dneska
Chtěli jsme být poblíž takovéhle vesničky, která právě typicky je takovou typickou přístavní malebnou řeckou vesničkou. Sami potom uvidíte. Tamhle za mnou vlastně vidíte to městečko, tam teď jdeme pěšky. Od místa, kde parkujeme, to máme do města přes 1 kilometr. Někde tady by mělo být pekařství. Už vidím, už jej máme. Musíme nakoupit pečivo a hlavně koláč s vanilkovým krémem. Ten byl úžasný. A tak jsme podle recenzí vybrali jednu z otevřených restaurací. Tak tentokrát přišla volba na klasické řecké jídla. Jídlo výborný, cena 8 €. Jen ta šťávička, co je na stole, to bylo roséčko. Bohužel restaurace teprve začíná a červený víno ještě nebylo. A tak jsme zapili dnešní zážitek z pláže Galataky. Když jsme zaslechli v dáli ještě hudbu, mysleli jsme si, že posedíme při sklenice a rádi si poslechneme řeckou hudbu. Ale toto byl automat, který hrál 15-sekundový interval, obcházel stoly a vybíral peníze. Tak toto už je ráno. Probouzíme se s tímto pohledem na moře. Kousíček od malebné vesničky Limny. Krásné a klidné místo na přenocování. A přitom v dostupné pěší vzdálenosti od této malebné vesničky. Pár metrů od krásné městské pláže. Tak tady jsme přespali na divoko. Gabča nám v autě už připravuje snídaní. Mezi autem a pláží je malý parčík, kde jsou i lavičky. Tam se krásně můžeme nasnídat.
Pouštíme město Limny. A vracíme se severněji do vesničky Rovíz. Limny jsme objeli po obchvatu města. A pokud máte větší obytné auto, tak to určitě udělejte. Vyhnete se středu města. A tuto křižovatku již z tohoto videa znáte. A my tentokrát správně podle videa jedeme na Rovíz. Tam nás čekají další zážitky z kempování na divoko po ostrově Evia. Tak se dívejte, ať vám nic neuteče. Tak to je vše z tohoto dílu videa. Prozatím se s vámi loučíme a už teď připravujeme další. A tak nás sledujte a nezapomeňte odebírat. Jen tak nám pomáháte tvořit další videa. Vážíme si toho, že nás sledujete a moc vám za to děkujeme.